Na Summer Game Festu jsme se dočkali spoustu skvělých her, bohužel GTA 6 mezi nimi ale nebyla. Ale i přesto se mi povedlo říkat pár nových záběrů ze hry a v tomhle videu si je rozebereme a řekneme si, co dalšího nás ve hře čeká. Než začnu, tak si jen zhodneme, co už jsem říkal v předchozích dvou videích, který když tak budete ten v popisku videa. GTA 6 bude opravdu zasazená do Vice City a tentokrát se nedočkáme jenom města, ale i okolí. Mapu vám když tak teď ukážu, abyste měli zhruba představu, jak je mapa velká a jak zhruba bude vypadat. Mapa je skoro až dvakrát větší než v GTA 5 a jak můžete vidět, tak nás čekají opravdu různorodé lokace a spoustu zajímavých míst. Od rozsáhlých pláží na Washington Beach až po bažiny, anebo lokace pokryté čistě jenom lesem. A i přesto má být mapa skoro až dvakrát větší. A to samo o sobě je naprosto šílený. Ale v plánu byly dokonce ještě další dvě města, takže původně se plánovalo, že by mapa měla být ještě větší než je teď, což když si představíte, tak je úplně nejvíc crazy. Tohle ten plán ale bohužel nevyjde a to z toho důvodu, že GTA 6 je opravdu rozsáhlá a neskutečně velká hra. Ale i přesto koluje po internetu spekulace, že by další dvě města měly přibít a to formou DLCčka a to společně s so příběhovými misemi, takže se nebude jednat jen o dodatek GTA Online, Možná přes dívaný Vice City Online, ale o plnohodnotné příběhové DLC a tohleto DLC minimálně první, tak by mělo být už zhruba připravený v den vydání GTA 6. Neříkám, že vyjde společně s GTA 6, odhaduju, že tak po půl roce, tři čtvrtě roce by tohoto DLC mohlo vyjít od datumu vydání GTA 6. No a co se týče gunplaye, fyziky a nějaké realističnosti, tak GTA 6 je mix mezi GTA 5 a GTA 4, jak se mi můžete vidět i na pozadí, kde není ani tolik realistická jako GTA 4, ale ani tolik arkádová jako GTA 5. Každopád na pozadí máte záznam ze střelby, jak jednotlivý postavy na to reagují a jak jednotlivý postavy reagují na prostřelení. Pochopitelně hratelností bude hra nejvíce připomínat GTA 5, a to i grafickým stylem, jak sami můžete vidět. Ale nelekejte se, protože tyhle ty záběry jsou zhruba 3 roky starý a grafika se u her ladí až na úplný závěr. Takže pokud vám to teď připadá stejný nebo hodně podobný jako GTA 5, tak je to naprosto v pořádku, protože GTA 5 se z části používala pro vývoj GTA 6 a veškerý záběry, co vám teď ukazuju, prostě vypadají jako low res GTA 5. Ale ještě jednou říkám, že se není čeho bát a že to takhle má být. GTA 6, jakmile vyjde, bude vypadat úplně jinak. A věřím, že minimálně graficky a světem bude GTA 6 na úplně jiné úrovni než GTA 5. A tohoto všechno si budeme moct vyzkoušet i s dvouma postavama. Ano, v GTA 6 se budeme mít dvě hlavní postavy, přičemž by měly nejvíce připomínat dvojici Bonnie a Clyde. Nebo pokud máte rádi Tarantina, tak Honey Bunny a Ringa. Jednou z hlavních náplní hry budou různé hejsty, různé přepadávání, loupeže, krádeže a tak podobně. Zkrátka a dobře podobně, jako tomu bylo poslední roky v GTA Online, tak tady se ten trend projeví akorát single singleplayerové části. Což je něco, na co se určitě taky hrozně těším. Jen se bojím, aby na to netrpěly takové ty ikonické a zajímavé mise, které v GTAčku vždycky byly. Napadá mě například GTA San Andreas, kde jste honili na motorce vlak. Ano, ta mise byla neskutečně otravná, ale i přesto ikonická a zábavná. Nebo v GTA 5, kde jste se vloupali do mrakodrapu FBI a unesli odsu člověka, a pak misi, kde jste toho člověka dokonce i mučili. Nebo i první misi z kde jste naháněli zloděje loděje lodě. Všechno tohle byly neskutečně zajímavý, zábavní a ikonický Ikonický mise a doufám, že se podobných a zábavných ikonických misí dočkáme i v GTA 6. Trošku se ale obávám, že ne tak úplně protože po internetu taky kolí informace, že GTA 6 má být trošku víc vážnější a vtipku by tam mělo být pomálu. Doufám, že se politická korektnost neprorvala i do série GTA, ale pokud tahle spekulace je pravdivá, tak to tak bohužel vypadá. Chápu, že Trevor z GTA 5, který se snaží spláchnout lidské končetiny do záchodu, je už trošku moc. Ale to sakra vtipný a k sérii GTA to od jak živa patřilo. Veškerý vtipy na rasu, náboženství, orientaci jsou jenom sakra tipy. A doufám, že vývoj že na této Vogue vlně nejsou. Protože by to byla obrovská škoda. Budeme si ale muset počkat až na první oficiální trailer, kde se tohleto zhruba tak nějak všechno dozvíme. No a tenhle zmiňovaný první trailer by měl být podle spekulací být ukázán na Game Awards, které má být na konci tohoto roku. A datum vydání by tím pádem mělo připadat na konec příštího roku, ale toto všechno se snad ten rok ještě dozvíme. Každopádně jsem zvědavý, jak to vidíte vy. Jestli na vás GTA 5 byla už moc, nebo naopak přesně kvůli jejímu humoru ji máte tak rádi, anebo byste radši viděli trošku přízemný díl, který je trošku více politicky korektní a je trošku víc vážnější. A jak se na GTA 6 těšíte vy? Toto všechno mi můžete napsat dolů do komentářů. No už na závěru tohle videa, já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.